Tady je středeční odpolední program na Hej Rádiu a jak jsem před chvílí avizoval jedno velký téma a několik pojmů, tak Kája Vrbová, Honza Toužimský, kapela Jackers a taky bubeník kapely Jackers, Ladě Jandrt. Ladě, hezký odpoledne, Zdarec, ahoj. Ahoj Tome, zdraví všechny posluchače rádia, hej, hezký no, den. My jsme chtěli jenom, nebo spíš já, mám takovou povinnost, abych vůbec nastínil, co se teď bude dít. Láďo, než se odebereme k tomu hlavnímu tématu a než představíme premiéru skladby, která se jmenuje Mlýny a kterou vlastně ty si napsal, jak jsem před chviličkou zjistil, se kterou vám pomáhal Honza Toužimský a taky vám ji naspívala, nebo pomáhat naspívala Kája Vrbová. Pojď nejdřív tak trošku představit vás. Kapela Jackers, to je pojem, který je hodně skloňovaný v posledních měsících. Vy lítáte na sociálních sítích, na digitálních platformách. Kapela Jackers je vlastně kapelou, která se tak nějak v uvozovkách, kde se vzala, tu se vzala, už má za sebou 3 skladby, když nebudu počítat Mlýny, 2 klipy a vůbec, co je největším úspěchem za poslední necelý rok pro vás, Láďo, prosím tě. Já si myslím, že největším úspěchem bude určitě to, že jsme se ještě nezbláznili v tom vysokém tempu, ale každopádně dá se říct, že velký úspěch je vůbec to, že tohle všechno jsme byli schopni zrealizovat v takhle krátké době. Ať už to byl první koncert v Nepomuku před legendou Arakain, nebo vlastně aktuálně Nová krev tour, která probíhá s kapelami Černá a Madame Royal, a jak jsi zmínil vlastně ty klipovky, jo, to, že vyšlo například Na plný plyn, a nebo teďka vlastně poslední lyric video Nikdy se nevzdám, za nás je vlastně zatím velký kvantum práce a jsme rádi, že to takhle suprově funguje. No, my jsme se viděli na oslavě mých narozenin, tuším, že někdy v lednu, a jsme tam povídali... Matně si vzpomínám. No, my jsme tam povídali všelijaký různý témata a jedno z témat bylo, že jste v lednu vlastně neměli ještě skoro vůbec nic jako hmatatelného. Všechno bylo v hlavě, všechno bylo na papírech. No a prosím tě, popiš jenom, jak se to dělá, abyste za pár měsíců z toho všeho dostali takzvaně maximum a takzvaně jste se celý tak nějak zrealizovali. Protože vy jste vlastně začínali úplně od nuly, že jo? Vy nejste muzikanti noví, jako vy jste muzikanti odstřelí a už jste hráli v několika kapelách. Ovšem, jak se to stalo, že jste to tak za krátkou chvíli dali? Jako, to mě zajímá. Teda. Přesně tak, tam byl vlastně původní nápad to, že si uděláme prostě kapelu, která nás bude bavit, budeme tam s partou lidí, který máme rádi a budeme dělat to, v čem vidíme nějaký smysl. No a jestli se ptáš na to, o čem to je, tak je to úplně jednoduchý, nesmíš spát, abys to všechno stihnul. To je základ čeho. A každopádně my v té době jsme opravdu neměli nic, krom jakoby nějaký vize a těch nápadů a samozřejmě řekli jsme si, OK, jdeme do toho, začali jsme na tom pracovat. A věnovali jsme se tomu vlastně každý den, takže to bylo včetně dělání písniček, že jo, přípravy nějakých technických věcí, tvorby, realizace, vlastně hledání i nových členů, že jo, do té kapely, protože základ byl nějaký, co jsme se znali, hledali jsme nový kluky. Vlastně tím posledním stavebním kamenem byla Mara Dostál, který je aktuálně frontman té kapely a zpívá u nás. No, pojďme si ho poslechnout, mimochodem taky v rámci skladby, která se jmenuje Nikdy se nevzdám, už pomalu jede pode mnou. Až za chvíli teprve, za nějaký minimálně 4 až 5 minut, možná 6, možná 7, a se podíváme na tu premiéru skladby s názvem Mlýny, o který to tady dneska odpoledne taky vlastně bude. Laďo, díky moc, zatím vydrž na Hej, zatím čus. Čau. Osud nás nechal na pospas, slzy roníš, doufáš, že přijde novej den, když se vše zlomí a náš svět bude zachráněn. A já se ptám, co dál? Já sám, ty sama, temná propast mezi náma, řekni mi, co bude dál. Jednou sami, jednou spolu, padáme pořád dolů, i přesto nikdy se nevzdám, nikdy se nevzdám. Co bylo, už není, všechno se kolem mění, i tak jsem rád, že tě mám. Proto se nikdy nevzdám, já jsem tvůj, ty jsi má, všechno se zachránit dá. A já se ptám, co
bude dál? Co bude dál? Jednou sami, jednou spolu, padáme pořád dolů. I přesto nikdy se nevzdám, nikdy se nevzdám. Já sám, ty sama, temná propast mezi náma. Řekni mi, co bude dál? Co bude dál? Jednou sami, jednou spolu, padáme pořád dolů. I přesto nikdy se nevzdám, nikdy se nevzdám. Rádio, hej, dobrý odpoledne. No, vy, kdo jste fascinovaní tím hlasem a vůbec tím zvukem, tak tohle to je kapela Jackers. Fascinování můžete být dál, protože teď se mnou je na telefonu taky bubeník z kapely Jackers, Laďa Jandart. Ještě jednou hezký odpoledne, chlape, čau. Čau, čau, hezké odpoledne. No, my jsme tady před chvilkou rozebírali to, co už bylo několikrát řečeno, ve vysokém tempu nespat, dělat kapelu na 198%, tak jak se má, tak to je všechno. Tak jak to děláte vy a vlastně to je výsledek, mimochodem tahle věc. Pojďme se teď věnovat aktuálním věcem. V neděli, tuším, se mi dostala do ruky skladba, která se jmenuje Mlýny. A my si tady teď o ní krátce povykládáme. Ale já ještě dovol jednu větu k tomu. Já jsem dlouho tak kvalitní věc neslyšel. Prosím tě, čí je to nápad? Čí to byl nápad a vůbec proč tyhle osobnosti v téhle skladbě? Ježišmarja, to je strašně dlouhý příběh, ale já se to pokusím nějak zkrátit. Tak jsem vlastně napsal já i tu nějakou prvotní linku naspíval, v uvozovkách samozřejmě naspíval. A paradox je, že vlastně my jsme ji hodili bokem, jo? Vůbec se nám nezdála, až vlastně náš manažer Martin Koča, žijící legenda, který mu dokonalosti chybí už přeměnit pouze vodu na víno, si řekl, hele, nebyl by to úplně špatný nápad, zase se tomu trošku pověnovat. No a shodou okolností, jak jsi aj zmiňoval, vznikl z toho duet, protože to byl taky Martinův nápad, chtěl tam nějakou holčinu. A jak už to tak bývá, tak osud, respektive jmenovitě Michal Krause, který nám točí klip, výborný člověk a kamarád náš, nám doporučil právě Káju Vrbovou, která aktuálně zpívá s Michalem Davidem, dělá vokalistku. No a ta byla tím nápadem taky nadšená, takže slovo dali jsme se dohromady a samozřejmě, protože nahráváme ve studiu Happy Metal Studio pod producentskou taktovkou Honzy Toužimskýho, tak vlastně celá skladba vznikala tam. No, k tomu vlastně ještě pár věcí. Kde jste vůbec Káju objevili? Protože to je hlas, který je slyšet, že je prostě vyspívaný a je hodně kvalitní a do téhle muziky sedí. To je jasný. Já sám jsem byl úplně uchvácený tím, jak Kája zpívá. Říkám, výborná zpěvačka, skvělá holka. Už za tu dobu, co se známe, jsme se několikrát velice nasmáli. A říkám, byl to právě Michal Krause, který nám natáčí klipy. Řekl, hele, vím o jedný holčině, zpívá tam a tam, slovo dalo slovo, Martin se jel samozřejmě podívat a tam se potkali, řekli si ty nápady a Kája vlastně si poslechla písničku a byla s ní taky nadšená, celkově byla nadšená z toho nápadu, takže vlastně už moc nechybilo, pouze jsme se jenom domluvili na té realizaci, že jo. No, já bych ještě na samý závěr tohoto vstupu chtěl od tebe slyšet, co vůbec tahle věc, tahle první záležitost s ženskou, jako myslím s písničku, kterou jste naspívali se ženskou. Co pro tebe znamená, protože pro nás, lidi, kteří to slyšeli, je to opravdu velká pecka a já jsem rád, že zrovna vy na samém začátku vaší dlouhý a jak já sám říkám s oblibou hodně, ale hodně nadupaný kariéry prozatím, co vůbec tohle to celé pro tebe znamená? Co to je pro tebe jakožto na samej vlastně start toho fungování Jackers? Já si myslím v první řadě, že to je skvělý nápad a ta symbioza ženského hlasu v téhle tvrdé muzice se nám velice líbila a myslím si, že to není vůbec na škodu, naopak si myslím, že je to velice hezký oživení a musím říct, že Honza, který vlastně nás překvapil tím, že do toho taky naspíval něco málo trošku, tak tomu dal nějakou tu pomyslnou korunu a musíme říct, že jako z hlediska těch věcí, které aktuálně máme nahrátý, tak cítíme, že tohle je prostě za nás teda minimálně pecka. No. Takže jsme nadšení. Ještě jedna věc, co dál? Protože tohle to je hodně vysoká laťka, co budete dělat dál? Takže vy samozřejmě plánujete desku, skládáte z těch puclí, z těch skladeb, které jste doteďka vlastně zveřejnili. Ale ještě nějaký akce, ještě nějaký zásadní data, které by vaši fanoušci měli vědět teď exkluzivně. Přesně tak, jsem rád, že to zmiňuješ. 5.11. v Praze v klubu Black Pest, klubovka fest,
hrajeme tam, budeme se těšit, doufáme, že se s váma uvidíme, moc se na to těšíme a samozřejmě, jak jsem zmiňoval, probíhá nová Krev Tour, kluci hrají taky v Praze, nás pozvali jako hosty, ještě jednou děkujeme Černá Madame Royal a poslední akce této tour bude 10.11. v Ostravě, takže pokud se s váma uvidíme, budeme strašně moc rádi. Ladě Jandrt z kapely Jackers, tady se mnou byl na hej. Jednou větou pozvánka do intra týhletý skladby od tebe dáme? Dáme. Přeji hluboký, ničím nerušený, trvalý zážitek. Jackers a taky Kája Vrbová a taky Honza Toužimský, skladba Mlýny, tady exkluzivně na hej. Právě teď pro vás. Dobrý odpoledne, pokud vás tahle ta muzika čapla, tak už teď můžete hledat qrticket.cz, tam najdete informace o akci, která se bude konat tuhle sobotu 5.11. o 19 hodin v klubu Black Pass v Klánovicích u Prahy. Tam kapela Jackers a kdo ví, možná taky s Kájou Vrbovou vystoupí. A to se ještě uvidí. qrticket.cz, to je portál, kde najdete taky vstupenky a informace o druhých narozeninách internetové televize Klubovka TV. Jdeme hrát? Dobré odpoledne. Hey, radio. Hey, radio.